Pojďte, pojďte za hlou a natáhnem to tam. Pojď na půl. Hej, Fero, Fero, Fero. Zdravíte, Fero, Fero. Filo, pojďme. Sam, Fero. Zdravíte. Hele, co? Máte záda, Skáčem jeden! Hej! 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 Hej!
Come on, Goose!
dobrý balón, řeší vači, mužiky. Bez toho, bez toho. Ale Bobčíku, kři mu to. Sebou máš hráče, sedlo. Vrát! Ani pro sebe, nezbavujte se, zbytečně. A pojď mu tady! Sedlo! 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 Pojďme se, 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 pojďme se,
Pojď do rohu. Pojď do rohu.